To jsou tři věci, které byste si měli odnést z dnešního videa. Za prvé, přínosy ochranné známky výrazně převyšují náklady na její pořízení. Za druhé, ochranou známku registrujte nejpozději v době, kdy začnete vynakládat peníze na budování své značky, typicky začnete si platit reklamu. A za třetí, když už máte svoji ochranou známku, musíte sami sledovat, jestli ji někdo jiný neužívá. Dnes bych vám rád popovídal o nejspíše nejúčinnější formě, jak chránit svoji značku o ochranné známce. Ochranou známkou může být nejen slovní označení, logo, tvar výrobku a další, ale může jí být nově i netradiční označení, například melodie či video za předpokladu, že takovéto označení je schopné odlišit vaše výrobky či služby od výrobku či služeb jiného podnikatele. V praxi se ukazuje, že Ochranné známky sami o sobě postupem času nabývají na hodnotě. Typicky velké společnosti, jako je Google, Apple, Nike, Coca-Cola a další, investují do své reklamy, do svého brandu velké sumy, typicky miliony dolarů a svůj brand, svoji značku si chrání právě pomocí ochranné známky, která jim dává monopol nad jejím užíváním v obchodním styku. V praxi se dále ukázalo, že je Velice vhodné si ochranou známku co nejdříve registrovat. Zaznamenali jsme totiž případ, kdy výrobce používal určité označení pro své výrobky. Jeho nekalá konkurence ovšem zjistila, že nemá toto označení registrováno jako ochranou známku a sami si toto označení registrovali. Poté na něm začali vymáhat, aby přestal své výrobky takto označovat. Původní výrobce sice po letech právních bitev a vysokých vynaložených nákladech tento spor vyhrál a nadále užívá toto označení, nicméně udělal by mnohem lépe, kdyby si ochranou známku zaregistroval předem. Řešíte také problémy s ochranou známkou nebo uvažujete o registraci ochranné známky, kontaktujte nás. rádi vám pomůžeme. Ochranné známky totiž mají i drobnou nevýhodu v tom, že takto ohla. Takto přihlašované ochranné známky musí být schopné vás odlišit, což bývá nejčastější jejich problém. Máte také zkušenosti s ochrannými známkami? Napište nám je do komentáře. Líbí se vám naše videa? Nezapomeňte nás sledovat na našem YouTube kanálu, Facebooku nebo LinkedInu. Ať vám již nic podstatného neunikne.